videa vás zdraví Rain a dneska si zahrajeme top nejdrsnějších challengech. První hra a máme tu první challenge Invisible Shopper. Starty challenge dokonce máme i video, takže doufám, že se vám líbilo. Wow. Yes, no tak komu? To jsem našel nějak rychle, ne? OK, pojď. Hello guys. Super, nevidím tě. Ale nejspíš s tou novej. Je, ahoj týpku, jak se máš? What? Controller player! What? Yay! OK, další challenge je o tom, že můžu kupovat jenom dřevo, něčím jiným se stavit nemůžu. Můžeme jít na to. A jo, první dřevo, dobrý. OK, podobný video už jsem o tom dělal. Tady těch hradech. Tak to bylo mnohem lehčí, než jsem si čekal, ale docela dobrý je. OK, další challenge je Assassin challenge. OK, new target green a teď... Tak jo. Jdi do vojdu. Tak jo, new target pink. Kámo, to jak dávám? Nemáš úplně hodně hápek. Grey, ten je hned tady. Tak, dobrý. Jdi do vojdu. Super. Kámo, ta hra je jak rychlá.